Severokorejský diktátor Kim Jong-un přicestoval do Číny na několika denní návštěvu. Informovala o tom čínská státní televize, napsala agentura Reuters. Kim letos klíčového severokorejského spojence navštívil už po třetí. Jakou roli po singapurském summitu Donalda Trumpa a Kim Jong-una bude hrát Čína? Jen o tom budeme mluvit v dnešním interview Plus. Mým hostem je Filip Jirouš ze serveru Synopsis. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Michal Rosipal a přeji dobrý poslech. Interview Plus. Čína je dlouhodobým spojencem KLDR. Dalo se tedy očekávat, že vlastně týden po singapurském samitu Donalda Trumpa a Kim Jong-una zamíří severokorejský vůdce právě do Pekingu? Tak určitě se to očekávat dalo, i když na druhou stranu je to stále jako velmi brzo po tom, co proběhl ten summit, což je svým způsobem nečekané ale každopádně kam jinam než do Číny. Konec konců Čína byla ta, která zprostředkovala ten summit. Čína je ta, která pomohla Kim Jong-unovi dosáhnout svých cílů a rozhodně teď musí koordinovat další postup, protože se mi tento rozhodně nekončí. My nemáme zatím příliš mnoho informací o tom podrobném programu, o čem by měl Kim Jong-un jednat se Sítin Pchingem, ale dá se předpokládat, že ho bude pravděpodobně informovat o tom, co se dohodlo v Singapuru. Tak samozřejmě, ono v zásadě to, co se dohodlo v Singapuru, je s tím způsobem veřejná informace, ale jak říkám, to důležitější, co rozhodně budou projednávat a co pravděpodobně v čínských médiích se přibližně zítra, pozítří objeví, je vlastně koordinace dalšího postupu, koordinace toho, jak zrušit sankční režim v určí Severní Koreji, jak vlastně možná nejspíše k tomu dojde, a začít pomoct reformovat ten režim, udělat z něho nějakou, dejme tomu, tu diktaturu azijského typu spíše na způsob, já nevím, Tajska, Singapuru, nějaký takovýto způsob režimu, kdy vlastně ta ekonomika bude otevřená, ačkoliv politické svobody samozřejmě nebudou nikdy garantovány takovým způsobem, jak jsme očekávali. Je to i jakási diplomatická symbolika, že se v vůdce přijíždí týden po Singapuru do Pekingu, aby se setkal se Sítin Pchingem? Tak je to rozhodně zásadní diplomatické, symbolické gesto. Vlastně tím způsobem uh, Kim Jong-un tím vyjadřuje svůj vděk vůči Xi Jinpingovi a zároveň dá se tak trochu z toho vyčíst jakási podřízenost, která tam rozhodně stále stále je. mluvílo se o zavazelství, to zavazalství pravděpodobně svým způsobem na určité úrovni stále probíhá, ačkoliv je možné, že se to teď bude trochu měnit. Je pravděpodobné, že Severní Korea se bude snažit vlastně Zahájit, dejme tomu, nějakou etablaci v, v, vůči ostatním zemím a vytvořit si vlastní diplomatické styky, vlastní zahraniční politiku, ale na druhou stranu to Peking jen tak asi nedovolí. Hraje ta symbolika právě ve vztazích těchto dvou zemí, jakými jsou Čína a KLDR, možná větší roli, než by tomu bylo třeba u západních států nebo u západních demokracií? Minimálně, co se týče vůči domácímu publiku, ta symbolika je mnohem důležitější vlastně v těch, těch dejme tomu, pompézních velkých gestech, než je tomu v západních zemích. Ale tohoto si myslím, že částečně je vlastně i taková zpráva. Zpráva, do, do Ameriky, že Severní Korea, i když teda teď už svým způsobem navázela nějaké diplomatické styky s Amerikou, tak stále je to ten Peking, který hraje tu hlavní roli v tom, jak se bude dál vyvíjet vlastně KLDR a její zahraniční politika. Podle našeho zpravodaje ve východní Asii Davida Jakše, média jako South China Morning Post nebo The Korea Times vytrvale vlastně píší o tom, že Čína postupně ztrácí vliv na KLDR právě i s tím, jak se do toho jednání vložil Donald Trump a Spojené státy. Dá se tedy říci, že Kim Jong-un se toto snaží trochu zvrátit, že se snaží Peking přesvědčit o tom, že Čína je pro KLR pořád, jak jste to zmínil, velmi podstatný partner. Tak tady je otázka vlastně, kdo naznačuje co komu, kdo vlastně je ten iniciátor, jestli to náhodou není spíš si Jinping, který na tomto trvá, aby vlastně tím dal najevo doma, že my jsme stále ti, my v Číně jsme ti, kteří určují, kam půjde dál vlastně naše spojenecká země, Severní Korea, a nebo jestli to je Kim jong který skutečně se snaží tohleto nabourat. Přeci jenom je pravda, že v momentě, kdy Amerika vstupuje do toho dialogu takovým způsobem, jaký do ní vstupil Trump, tak můžeme do určité míry to vnímat jako ztrátu určitou té pozice Číny. Na druhou stranu, já bych to tak úplně interpretoval. Čína vlastně dosáhla svého cíle, v několik svých cílů během toho summitu. A jedním z nich byl i to, vlastně, že Severní Korea se stane, dejme tomu, normálnější zemí, nějakou zemí, s kterou už se dá i vyjednávat, což Což vlastně Čína chtěla, protože pro Čínu vlastně ten, ta, ta jasné spojenectví mezi Severní Koreou a Čínou, tak pro ně to bylo nevýhodné v tom smyslu, že jedno, se pravidelně kdykoliv Severní Korea cokoliv udělala, dejme tomu nějaké balistické testy, jaderné testy, tak vždycky vlastně to bylo tak trochu jako svým způsobem vnímáno takže to je vlastně čínská chyba. Teď v momentě, kdy Severní Korea bude přijmuta mezi ostatní země jako ta normální země, tak vlastně Čína přišla o diplomatický problém. Vy jste mluvil o vztahu, který by se dal nazvat až vazalstvím KLDR vůči Číně, ale chápu tady teď z vašich slov tak, že vlastně obě země se vzájemně potřebují, že to není jenom tak, že by KLDR potřebovala Čínu, ale že i Čína potřebuje svým způsobem stabilní KLDR. Určitě. Pro Čínu je, je velmi důležité, aby ta země zůstala jaksi funkční ze dvou důvodů. Za prvé, protože ona samozřejmě očekává, že v momentě, kdyby se ten režim zhroutil, tak ten moment má na svých hranicích stovky tisíc, nebo miliony uprchlíků, což samozřejmě i pro zemi, jako je Čína, není vyloženě jednoduchá situace. Ale co je ještě důležitější, pokud by se zhroutil svobodokrejský režim, je tady mnohem větší šance, že se, ta, že se poloostrov sjednotí vlastně pod vlajkou jihu, což znamená vytvoření velké demokracie, silné demokracie přímo na čínských hranicích, kde zároveň jsou stále americké jednotky, což Čína rozhodně nechce. Velkým vítězstvím Číny v těch posledních dnech asi bude to, že Donald Trump oznámil, že Spojené státy nebudou pokračovat v těch manévrech, vojenských manévrech s Jižní Koreou. Je to ostatně i čerstvá agenturní zpráva z dnešní noci. Je to tak, že je to pro Čínu vítězství? Tak jednak si nemůžeme být stále úplně jistí, jak se nakonec Trump rozhodne. Ono totiž hned den po tom, co Trump prohlásil, že, tyhle, ty, že ty vojenská cvičení zruší, tak jeho minister, minister, obrany to dementoval. V tom smyslu, že rušíme jenom to, které bylo naplánované vlastně e, okolo toho summitu, ale ty další budou pokračovat. Na druhou stranu výroky Trumpa, které k tomu vlastně to vyloženě označili za provokaci vůči severokorejskému režimu, naznačují, že to zruší. Ale jak říkám, s, s takovým vůdcem, jako je, jako je Donald Trump, si nemůžeme být úplně jistí, jak to nakonec dopadne. Pochopitelně, ale pokud bychom tedy teď spekulovali no. a počítali s tím, že ta cvičení nebudou nebo že ty manévry nebudou, tak pro Čínu by to byla dobrá zpráva. Čína určitě, o to usiluje. Určitě o to, Čína usiluje, usiluje o to i Rusko, ale vlastně Čína je v tom zainteresovaná mnohem víc než, dejme tomu, Rusko, což znamená, že pro Čínu by to bylo také další velké vítězství. Je to jakýsi vstřícný krok ze strany Spojených států vůči nejenom KLDR, ale i vůči Číně? Tady je zrovna v tomto ohledu těžko to vyhodnotit. Ono to trochu souvisí celkově s Trumpovou politikou vlastně stahování amerických jednotek z nějakých konfliktních míst. Například podobné, podobně se Trump chová i v Sýrii, obecně na Blízkém východě, kde také opakovaně prohlašoval výroky o tom, že se americké jednotky budou z těch území stahovat. A na druhou stranu může to být i střícné gesto vůči. Rozhodně vůči se Severní Koreji. Jestli to bylo mířeno i do Pekingu, to už je zase otázka navíc ale zatím asi těžko spekulovat. Protože koreanista Tomáš Horák v našem vysílání řekl během dnešního dopoledne, že ta důvěra mezi KLD a Jižní Koreou je velmi křehká, pochopitelně po ta desetiletí, kdy vlastně není faktický mír na korejském poloostrově a že i právě to přerušení těch manévrů by mohlo vůči KLD být jakýmsi smířlivým, střícným krokem, který by se mohl snažit tu důvěru jaksi pomaly obnovovat, pomalu obnovovat. Tak to rozhodně, tak, tak to si to dá jako ten střícný krok. Na druhou stranu zase z Trumpové pozice podle všeho toto vůbec nekonzultoval s Jižní Koreou, pro kterou to může být vlastně ztráta nějaké garance bezpečnosti, jelikož ty, ty, ty vojenská cvičení mají samozřejmě velkou symbolickou úlohu, ale mají také i úlohu vlastně v koordinaci těch jednotek, které by se měly v případě konfliktu se Severní Koreou vlastně spoluúčastnit na obraně Jižní Koreje. Znamenalo by to, pokud by ta cvičení přestala být, nebo dokonce pokud by došlo ke stáhnutí amerických jednotek z Jižní Koreji, jasné oslabení vlivu Spojených států v jeho východní Ázii nebo ve východní Asii? Ano. Co by to znamenalo pro Čínu? Znamenalo by to, že Čína by začala zvyšovat svůj vliv v tomto regionu? Ještě větší, než ho má teď? Tak určitě pro Čínu vlastně přítomnost amerických jednotek je dlouhodobě kontroverzním tématem. Minulý rok jsme měli tu kauzu s vlastně rozměstřováním americké protiletadlové a protizdušné obrany v Jižní Koreji, na což Čína reagovala pomůž hystericky. A což znamená, že pro Čínu je to priorita diplomatická i obrana, aby vlastně americké jednotky se z toho polostrova ztratili, stáhly, protože v ten moment samozřejmě ztrácí Amerika tu, polu, tu úlohu garance, garanta bezpečnosti a to je pro Jižní Koru zásadní ztráta, jelikož její armáda není třeba tak silná, i je jenom jako ta severokorejská. Což znamená, že i pro Čínu je to v ten moment, vlastně se uvolňuje manévrovací pole, může začít hrozit i silou. Dá se říci, že začíná jakési politické, geopolitické překreslování mapy světa, že ta barva spojených států v regionu východní Asie je prostě slábne a nahrazuje je Čína, že opravdu takto se ty vlivy promíchávají a mění? Velmi to tak poslední dobou vypadá a je to hlavně od nástupu Trumpa. V některých regionech jsme tohoto svým způsobem mohli zaregistrovat už i za předchozí administrativy, ale Trump vyloženě pozice v Pacifiku a v Ázii vyklízí vlastně už svým prvním krokem pomalu, který vlastně byl vystoupení z transpacifické obchodní dohody. Vím, že se specializujete na Čínu, nechci teď úplně odbočit, ale přesto, když se bavíme o té situaci v regionu a o těch různých aktérech, tak komentátor Philip Stevens ve Financial Times napsal, že Japonsko má nyní zřejmý a historickou zkušeností podložený důvod pro vybudování silné armády a možná i pořízení jaderných zbraní, a že ten dosavadní japonský pacifismus byl dosavat možný jen díky bezpečnostním zárukám ze strany Spojených států. Zase je to spekulace, ale každopádně, pokud by ta situace se takto vyvíjela, tak jde o naprosto jednoznačné překreslení politické mapy světa v tom regionu. Je to tak, že ti další aktéři prostě reagují na to, co se tam teď děje. Ten trend v Japonsku můžeme se už dlouhodobě. Vlastně posledních několik let se o to tamnější premiér Shinzo Abe snaží. Uh, už jsme měli několik pokusů, některých úspěšných o změnu ústavy vlastně směrem k vybudování vlastní armády, směrem k vlastně možnosti vůbec tu armádu použít na jiné než jenom čistě obrané účely ve smyslu obrany Japonska. A dá se očekávat, že pokud Trump skutečně tady vlastně dává určitou možnost toho, že by se americké jednotky stahovaly z toho regionu, tak ten moment samozřejmě musí Japonsko na to reagovat tím, že vytvoří vlastní armádu, která bude v případě, v případě nutnosti schopna bránit se vlastně vůči, vůči svým sousedům, kteří poslední dobou vykazují určitou agresivitu nebo alespoň asertivitu, a ono mít vlastní silnou armádu vlastně poskytuje i určité diplomatické výhody. A pokud by Japonsko tu výhodu nemělo, tak vlastně ztrácí vůči jak Severní Koreji, tak vůči Rusku, vůči Číně, se kterými všemi těmito zeměmi vlastně má nějaké spory. Říká Filip Jirouš za serveru Synopsis. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na plusu. Jak vlastně Čína reagovala na ten singapurský summit, který se před týdnem odehrál a jehož hlavnými, hlavními, protagonisty byli Donald Trump a Kim Jong-un? Velmi pozitivně. Vlastně hned ten den ještě vydalo čínské ministerstvo zahraniční prohlášení, že velmi spokojeno s výsledky. A hned, což jsme si mohli všimnout, reagovalo tak, že teď je na čase znovu se vrátit k jednacímu stolu a bavit se o vlastně zrušení a vzrušení sankčního režimu vůči Severní Koreji. Nebylo to sice v té zprávě takhle jasně řečeno, ale už i to, že v momentě, kdy skončí ten summit a hned vaše první reakce, pojďme se znovu o těch sankcích, je to jasný krok uh, s tímto směrem. Čili Čína se snaží vyvázat KLR z jakéhosi břemena těch sankcí a zase vyvinout tlak na mezinárodní společenství, hlavně asi na Spojené státy, aby ty sankce povolili. Přesně tak. Je to, je to v čínském zájmu. V čínském zájmu totiž je ten trh v Severní Koreji, dejme tomu, který je s způsobem do určité míry téměř neexistující, vlastně začít rozvíjet pod vlastní taktovkou, pod vlastním nějakým směřováním. A co je pro Čínu důležité, je, aby, což teda Trumpi vlastně tím posledním summitem vlastně ten prostor stále dává, aby Čína měla stále tu, tu úlohu toho hlavního spojence, toho primárního spojence a tedy i primárního, primárního přístupu a hlavního přístupu k tomu trhu. Jde o jakýsi obrat v té čínské politice vůči sankcím, vůči KLDR, protože se zdálo v poslední době, že Čína se připojila k těm sankcím proti KLDR. Tak to rozhodnutí na konci loňského roku přidat se k tomu sankčnímu režimu bylo spíš jakýmsi už posledním zofalým krokem, jak donotit Kim Jong-un spolupracovat. Vlastně od nástupu Xi Jinpinga, od nástupu Kim Jong-un a především ty vztahy byly téměř na bodu mrazu. Jelikož Kim Jong-un se spíše zaměřoval vlastně na, dejme tomu, konsolidaci vlastní moci, která byla velmi křehká, jelikož jakož to mladý vůdce vlastně nastupoval v momentě, kdy měl stále ještě další vlastně svým způsobem jiné možnosti, nebyly ještě jiné možnosti, kdo by mohl ten trůn, dejme tomu, na ní nastoupit. A takže jeho pozice začátku byla křehká a na to trochu čas, často reagoval velmi tvrdými kroky vůči vlastním občanům, vůči vlastním, vůči, vlastním, vůči vlastně a také vlastně zintenzivnil ten jaderný raketový program, což, jak už jsem začátku jako říkal, pro Čínu byl diplomatický problém, jelikož byla Čína vlastně vnímána jako ta zodpovědná za to, co se děje v Severní Koreji, jelikož ten režim v podstatě podporuje a bez podpory Číny by ten režim nemohl dneska existovat tak, jak existuje. Takže dá se říci, Dá se říci, že ty sankce byly vlastně takovým krokem, jednak vůči mezinárodnímu společenství. My jsme připraveni vlastně napravit nebo svým způsobem nějak, mm, ano, asi řeknu, napravit vlastně to to chování našeho spojence a zároveň i vůči Severním Koreji vlastně krokem takovým. My už máme, už vlastně ten, ten pohár trpělivosti přetekl. Pojďme se konečně bavit, přestaňte vlastně dělat ty, ty raketové pokusy, které, které, skutečně byly problematické, především například v Japonsku, s který s Japonskem má Čína také zásadní obchodní styky. A nevnímal bych to nutně tak, že vlastně Čína ty sankce chtěla. Ona konec konců v momentě, kdy Kim Jong-un už vlastně vyhlásil, že teda končíme s programem a jdeme k jednacímu stolu, tak Čína začala pomalu i ten svůj vlastní sankční režim, který oficiálně skrz, skrz OSN vyhlásila, tak ho začala postupně uvolňovat a vlastně v posledních měsících už prakticky ty sankce z čínské strany neexistovaly. Což například Trump na tiskové konferenci po tom summitu v podstatě na to nějak nereagoval, a jen pokrčil rameny při této otázce. Každopádně ale je zřejmé, že Čína prostě proměnila v té poslední době tu svoji taktiku, strategii vůči KLR, že nejdřív hrála jakéhosi zlého policistu, když to takto zjednoduším, aby teď mohl hrát toho hodnějšího policistu. Přesně tak, přesně tak. Původně toho hodného policisty přišla na konci loňského roku, dejme tomu, do toho zlého policisty a teď je zpátky v tom standardním nastavení toho, toho hodného policisty. Eh. Donald Trump, americký prezident novinářům po setkání s Kim jong v Singapuru minulý týden, řekl, že brzy zavolá čínskému protějšku Sitin Pchingovi, aby s ním rozhovory probral. Na druhou stranu agenturní informace z dnešní noci mluví o tom, že Donald Trump požádal úřad obchodního zmocněnce USA o vyčlenění čínského zboží v hodnotě 200 miliard dolarů, na které by Spojené státy uvalili desetiprocentní clo, čili se zdá, že nějaká obchodní válka mezi Spojenými státy a Čínou pokračuje. Jak to jde ruku v ruce, že na jedné straně se Donald Trump snaží s Čínou mít lepší diplomatické, politické vztahy, ale na druhou stranu ty ekonomické, biznisové vztahy jsou takto zhoršovány. Ta situace je skutečně v tomto uhlu jako bizarní. Asi se to neoplně jinak říci. V momentě, kdy Trump začne mluvit o Xi Pingovi, v momentě, kdy se s Sidney potká nebo jede do Číny nebo do Ázie, tak vlastně o Xi Pingovi spíš než o Číně mluví jako o skvělém vůdci, který to má všechno správně vymyšlené, který vede svoji zemi správným směrem. Ale v momentě, kdy dojde na to svým způsobem domácí téma, což je, dejme tomu, ohrožení amerického trhu ze strany toho čínského, ať už teda říkáme, že to tak je nebo není, každopádně on vlastně už ve své kampani předvolební říkal, že Čína ohrožuje americká pracovní místa, ohrožuje americký obchod a teď svým způsobem jenom plní svůj slib vůči, vůči domácímu publiku. Takže je možné to určité míry vnímat tak, že ta obchodní válka je dejme tomu nějakým gestem, nějakým je směřována vlastně na domácí publikum, zatímco e, vycholování azijských vůdců je naopak zase směrem ven. Je otázka, do jaké míry tohoto může fungovat? Je otázka, do jaké míry to skutečně je nějaká strategie a nebo jenom ad hoc chování podle toho, jak zrovna situace vypadá? Ale je to skutečně zvláštní situace. Reagují na to nějak číňané, ať už čínská média nebo oficiální čínská místa? E, tak Samozřejmě Čína opakovaně, opakovaně vyjadřuje ochotu vlastně se té, té obchodní války účastnit v tom smyslu, že my se jenom bráníme vůči americkým sankcím. No byla to Amerika, která s těmi, s těmi cly vlastně začala. A, a vlastně Čína jim to velmi oplácí stejnou měrou. Vlastně vyrovnává vyrovnává ty. To množství, nebo ty, tu částku, která vlastně ty, ty celá postihnou. Úplně se toho ekonomického střetu nebojí. Ne. Protože čínské ministerstvo obchodu už podle agentury Reuters během dnešní noci varovalo, že na případné nové americké opatření rozhodně odpoví. Oni reagují úplně stejnou mincí. Vložně vyrovnávají stejnou částku, která ty cla postihnou, stejnou částku, která postihnou zase americké zboží, které putuje do Číny. Takže do určité míry se to dá skutečně vnímat tak, že oni jenom vyrovnávají, vyrovnávají ten konflikt, zatímco zatímco Amerika je tedy vnímána vlastně jako ten agresor. Je tady ta dvojaká politika Spojených států vůči Číně na té politické a ekonomické straně jakýmsi předmětem nějakých komentářů nebo úvah v čínském prostředí, že by Číňané poukazovali na to, podívejte se, Spojené státy sice vychvalují, nebo Donald Trump vychvaluje si tím jako dobrého vůdce, ale na druhou stranu s námi zostřuje obchodní válku? Tak uh, ono Tohle moc v čínských oficiálních médiích takhle rozebíráno není. Jsou samozřejmě čínská média, jako už zmiňovaný součane Morning post, který si tohoto může dovolit. Na druhou stranu skoro se zdá do určité míry, že stejně jako Trump odděluje Jinpinga od, od, od Číny, v tomto ohledu tak stejně tak se zdá, že občas čínská média zase oddělují Trumpa od Ameriky a je to skutečně celá taková zvláštní změť toho, jestli teda Amerika a Čína mají dobré vztahy, jak moc na sebe závislí, jak moc to koho, koho poškozuje a na druhou stranu ti, ti vůdci mezi sebou minimálně se vychvalují. A čínský, čínský vlastně propagandistický aparát na to reaguje i tak, že vlastně Trumpa také často chválí. Na druhou stranu zase, když dojde na nějaké fópa, dojde na nějaký problém, nemají vložně problém o, o Trumpovi mluvit i, dejme tomu, nepříliš úctivě. Na druhou stranu zase druhý den, v momentě, kdy si tím řekne, že Trump je skvělý vůdce a že jsme se zase na něčem dohodli, tak zase můžeme znovu říkat, že Trump je skvělý vůdce. Čili je to celá jakási nepředvídatelná, nepredikovatelná politika? Ze strany obou ze strany obou? Uh, ze strany Trumpa rozhodně. Uh, ze strany Číny je to spíš o tom, že, že Čína sleduje své dlouhodobé cíle, ale musí nějak pracovat se svou veřejností. Je sice pravda, že v Číně existuje tuhá cenzura, v Číně existuje propaganda. Na druhou stranu, veřejnost má stále tendenci reagovat na to, co se děje v zemi. A rozhodně v momentě, kdyby, kdyby bylo vnímáno, že, že ta vláda dělá málo v obraně vůči, vůči americkým clům, v obraně vůči americké vnímané agresi, tak by to mohlo vést vlastně k nějakým protestům, mohlo by to vést k vyššímu tlaku na tu vládu. Takže s tím způsobem se musí vlastně i Čína zodpovídat, dejme to, nebo čínské vedení se musí zodpovídat i, i vlastní populaci a musí na to aspoň trochu reagovat. Donald Trump ten svůj nový požadavek na uvalení cel podle agentury Reuters zdůvodnil nepřijatelnou čínskou politikou. Takováto vyjádření zůstávají v Číně bez odezvy nebo i číňané na tato ostrá slova, na tato ostrá vyjádření reagují? Tak rozhodně na to reagují, minimálně v těch, v těch dejme tomu, denících, které mají větší prostor, jako třeba Global Times, tak ty se velmi často nechávají slyšet, jak vlastně je to celé vlastně rasistické, je to protičínské a vůbec to nedává smysl. A na druhou stranu jsou pak zase denníky, které musí být mírnější je z toho, že drží více tu stranickou linii. Je to tak nějak, jak říkám, je to celé komplikované, bizarní a trochu je to nečitelné. Je takový zajímavý mix. To rozhodně. Dá se říct, jak vůbec čínští lidé vnímají spojené státy a politiku USA? nebo je to mimo oblast jejich zájmu? Tak těch výzkumů na tohle zrovna tolik neexistuje a i ty výzkumy, které existují, samozřejmě musíme brát s velmi s rezervou i s ohledem na to, že vlastně Číňané dost často se politice moc veřejně především k cizincům nevyjadřují i z toho, že se vlastně bojí o to, že by se třeba prořekli. Na druhou stranu, Trump byl už během předlobní kampaně vnímán jako silný, správný vůdce mezi aspoň teda dejme tom, tím mainstreamem čínské populace na druhou stranu, jeho časté výroky, které, které byly skoro až zahranou vůči Číně o, o znásilňování americké ekonomiky, samozřejmě se dostaly i, i mezi, mezi Číňany a, a to je něco, co čínský patriotismus úplně nenese dobře. Takže i tady vlastně bych řekl, že mezi čínskou pomocí bude taky podobný rozpor, že na jednu stranu, ano, je to vůdce, který se o něco snaží a možná se za to snaží dobře jako zbavit se korupce, což je něco, na co Číňané slyší. Ale na druhou stranu samozřejmě vnímají i to, že Trump je s způsobem jednou za čas proti čínský. Na základě toho, co jste všechno řekl, jak jste popsal ty americko-čínské vztahy, dá se říci, jaké momentálně jsou vztahy Číny a Spojených států? Tak rozhodně hoří obchodní válka. Vlastně dá se říci, že do určité míry, aspoň v určitých ohledech, třeba i americký kongres je ještě více, dejme tomu, protičínský, nebo ještě více se bojí čínské, čínské hrozby, především na té bezpečnostní stránce, než Trump. Čína samozřejmě na to reaguje tím, že se snaží Trumpa přesvědčit k tomu, aby, aby, vlastně některé ty sankce, některé ty cla uvolnil, aby některé společnosti, které vlastně nemají nyní přístup do americký trh z bezpečnostních ohledů, aby tohoto celé změnil, což teď například běží v Americe docela zásadní kauza ohledně společnosti ZTI, která, která vlastně byla podezřelá, nebo která je podezřelá z toho, že provádí v Americe, v Americe kyberšpionáž a především na svých zařízeních, které prodávají. A Trump se to teď snaží změnit v tom smyslu, že se snaží vlastně i po tom, že pár měsíců zpátky americká vláda vlastně uvalila tyhle ty sankce na tu společnost, tak Trump se naopak teď snaží to změnit, na což kongres reaguje tím, že se zase snaží zase zabránit Trumpovi, aby toho to udělal. Ta situace, jak říkám, je komplikovaná a obchodní válka bych se skoro fakt už nebránil říct, že se skutečně rozběhla. Jestli to bude pokračovat, jestli uvidíme další nějaké změny, těžko říci. Konec konců Trump se teď vyloženě nebál vlastně tu obchodní válku začít i s Evropskou unii, i s Kanadou, i s Mexikem, takže je to smysl, co jsem jeho politiky. Otázka je, jak moc se to promítne do další zahraniční politiky mimo té ekonomické. A to pochopitelně budeme i nadále sledovat a analyzovat. Filip Jirouš ze serveru Synopsis byl hostem v dnešním Interview Plus. Děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji. Ještě dodám, že k tomuto i k dalším rozhovorům z Interview Plus se můžete vrátit na našem webu plus .cz nebo na sociálních sítích. Od mikrofonu se loučí a dobrý poslech dalšího vysílání Českého rozhlasu Plus přeje Michal Rosipal.